Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Euro Truck Simulator, všechny fanoušky hry American Truck Simulator, všechny zvědavce u první epizody ze série American Truck Simulator na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, no a my se pojďme podívat na tady tuto hru. Já jsem úplnej nováček, takže nultá úroveň, dostal jsem nějakou rychlou zakázku, k tomu tady ten kamion, který ani nevím pořádně, jak se jmenuje, ale vypadá teda super. Jako ty americký traky jsou prostě bezvadný, jo. O tom jakoby žádná, pojďme se podívat dovnitř. Ten zvuk, jo, to je prostě úplně zas něco jinýho, tady mám dokonce i nějaký spaní. Hele, toto nevypadá vůbec špatně, ten vnitřek. Ten název je Peterbilt, asi jo. Takže to je náš kamion. Pojďme se podívat, kam my pojedem. Las Vegas, to je sídlo mé firmy. A pojedem do Bardstow. My jsme v Nevadě, pojedem do Kalifornie. A pojďme se na to podívat úplně přesně. Takže tady v Nevadě, v Las Vegas je mé sídlo mé firmy a pojedem semka, tady tu štreku. Nic moc na tom neuvidíme, co vezeme, je to tady někde napsaný. Nevidím to tady. Pneumatiky, jasný, tady kecám, je to zde. Hele, pneumatiky. OK, takže to máme, pokračovat zakázenou a my se můžeme vydat pěkně na cestu. Auto máme nastartovaný, takže zařadíme a jedem. Tyjo, to je úžasný jako, kudyma se tady vyjíždí. Hoši, akorát mě řekněte, kudyma se jede ven. Toto asi nebude jako výjezd. Počkej, jo. Já budu muset vyjet tady doleva. Tak, takže toto bude ještě sranda, čověče. To je odsud dostat. No jako je to nádherný ten auták. A to mám jenom takový nějaký základ. Počkejte, až budu mít prachy a budu mít nějaký pořádný káry, tyjo. To bude potom úplně jiná liga. Dobrý, klaxon troubí. Tak to je fajn. Super, takže můžeme dovnitř. Ale ta palubovka hodně zajímavá, jako na to, že to má být, já nevím, no tak to přece není nějaký předpotopní auták. To oni tady jezdí v té Americe s takovýma těma palubovkama. Takže kam já pojedu potom? Hele, doleva. Tak, takže tady se dostaneme, hele, tady je zrovna prodejce tahačů Volvo. Tak, hoši, vědu vám tam. Pojďme se podívat ještě jednou na tu mapu. Hele, já ani nevím, jaký mám DLC, něco možná mám, ale teď nechci kecat co. A než tady toto všechno projedu, co tady mám, tak mě to stejně bude trvat. Las Vegas, to je sídlo mé firmy, mírem teďka do Bardstowu. Aha, tady, až semka nahoru můžu, jo, tady je plno dalších států, no tak hele, dívej se to, já jsem se chtěl spíš podívat, jak to tady vypadá v tom městečku, tady to takhle v obědu, tady je cosi kdesi, takhle po té hlavní výjedu, OK, jak se tady vychází, takhle. No dobrý, hele, tady jsou ty, ježišmarjo, no nekecej, tam jsou ty Volva nastartovaný, ty bláho, no to se musím podívat takhle. No tak fakt, že jo, ty jo, super. Tak, my jedem doprava. Tady je zajímavý, že oni mají ty semafory vlastně vždycky na té druhé straně. A už mám zelenou, takže můžem jet. Ale to nebude dlouhá cesta, jo, máme to nějaký 3 hodiny 27 minut a 274 km. Myslím si, že to bude, no já jsem zvědavej, protože z
Samozřejmě bude to úplně něco jiného jak Euro Truck Simulator, to jako v každém případě. Když už to tady vidím, jako ty palmy, všecko, ty svodidla na levé straně, obecně ten auták, ty jo. Nevím, jestli si nemám sednout ještě malinko níž, jestli nesedím moc vysoko. Tak, co tady? Tady pojedem doprava, ty bláho, no já jsem z toho teda nadšenej. Jakože změna, no. Tak, pojď, trošku podřáď. Tam jedou popeláři, ty bláho. Super. No a silnice pořádný teda, silnice pořádný. Ten výhled, člověče, nevím, jestli ten výhled prostě nemám malej. Budíky jako super. Nevím, jestli ten výhled nemám, jestli ho nemám prostě, jestli nemám sedět níž, jak koukáš. Jak bych si sedl níž, káčkem? Ne, ičkem. Tady cčkem, jako bych mohl sedět níž. Jo. A teď bych teda potřeboval jako ičkem zvednout hlavu. Ne, to bude furt stejný, člověče, to jako si asi nějak jako víc nepomůžu. Možná bych tu hlavu chtěl natočit víc doprava, aby tady byla vidět celá ta palubovka. Ale jo, nechám to takhle. Tady dám blinker doprava. Jako zvuk toho auťáku je super teda. Jakože fakt bezvadný. To je prostě nádhera. Vlevo mám teda otáčkoměr, vpravo rychlostměr. Tady můžu jet až 105, jo. Ještě jednu věc. Tak, jasný. Tady teda toto byla zajímavá varianta toho té navigace, no, ale my už se pojďme rozjet pěkně. Kolik je tady? 81, 85, pardon, 105 rychlost. Co tady stojíš, ty brďo? No a my jedeme, máme jet tady, vidím, že podle navigace tady, pojďme se podívat radši z okna, protože to tady prostě, hele, klasická nevadská poušť, jako, jo. Nic moc tady nejede. Já se nemůžu tolik kochat, abych jako nenarazil. A tady to auto jako už víc nejede, nebo co? Tím se mu moc nechce, ale to se podá. Pozor, tady se budeme napojovat na nějakou Road 66. Hele, jede to pěkně, vypadá to nádherně. A oproti tomu Euro Truck Simulatoru je to prostě změna, no. Hele, a hlavně mě teda lákají ty nákladňáky, ty tahače, jo, protože co si budeme povídat, komu se nelíbili tady ty s těma protáhlejma čumákama, s těma motaroma vpředu. Mě vždycky teda. Jo, to byly prostě nádherný auťáky. Já nevidím, kde bych měl... Jo, tady. Objevil jsem nové město, 2/10, prim. Jo, tady, já si tam nechám tady tento display, protože chci vidět, že mám tu, jak se to jmenuje, ten tempomat. No a my valíme, tyjo, tady jedem přes nějaký most, železniční ne. Tyjo, hele, ta krajina samozřejmě, tak to se dalo počítat, že bude jiná, ale že bude až tak jiná. Co toto jede za sportáček, to je Tesla nebo co? Jo, další sportáček, no jo, Kalifornie, tam jsou nějaký ropný pole nebo co.
Tady trošku jako zpomalím do té zatáčky, trošku ostrá zatáčka na dálnici, ale OK. A už jedu moc rychle, tyjo, tady bylo nějaké snížení rychlosti. Bacha, co toto bylo za zeleňáka, co mě chtěl předjíždět, tyjo. Ten se sem vůbec nehodil, to se tady ztratil z Ameriky, z Evropy, ne, kamaráde? Jo, takhle, já jsem neměl zaplý budíky. Herná, nice. Teď to vypadá podstatně líp. Budíky jako parádní, auto parádní, super teda, super, super, super. Co tady tento veze, co to je za auto? On veze sklo? No nekecej, fakt že jo, ale toto je super teda. Tam to je co zase před náma? Tam je nějaký závod balónu nebo co? Ty brďo, je tady teda na co koukat. Je tady opravdu na co koukat. Tady je nějaká fabrika vpravo nebo co? Tak pozor, pojďme do auta. Tady už se asi začne řídit za chvíli. Ta dálnice byla teda rovná, jo? Skoro žádná zatáčka. Tak to má být. Ten Brausn je tady vlevo, minimálně na té cedulce napsaný tady. Jo, jasný. Hele, tak já pojedu tady v tom levém pruhu, uvidíme, jak se situace vyvrbí, jak to půjde, nepůjde a co se tady bude dít. Tady je vpravo nějaký sjezd, tam jede klasický americký vlak. No tady už to vypadá, že se teda dostáváme do toho Brownstonu, nebo jak se jmenuje to město. No richtig, že už jsou tady. No jo, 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 jo. Pozor, pozor. Trošku přibrzdím, ať to tady nevlítnu. Tam jede ten vlak, jak jsem o něm mluvil. Počkej, počkej, počkej. Já nemám, já mám jec. Je tady vpravo, jasný. Teď jsem to viděl. No a tady budu sjíždět. Tady budu sjíždět. Tak, nahoru doleva. Tak. Zprava nic. Tak, co to bylo za značku, tyjo? Takže tady přejedem tu dálnici, tady je zákaz odbočení vpravo, zajímavý značky, tyjo. Co toto bylo za auto? Objevuju nový město, mám nějaký achievement 1/22, nevím vůbec co, ale OK. No, klasika, já vidím, že tady je stopka, tyjo, no ale tak trošku jsme řidiči, ne? Vidím zleva nic, tak jedu. Tak, za chvíli budem tam. 2 kilometry, 3 minutky, to už tady někde musí být. Zas ty palmy, tyjo. To je hezký. Tady po pravé straně, už se mě to na té navigaci ukazuje. Tady budu teda zatáčet doprava, jo? OK.
probléma. Tak, pojďme. Jo, tady je vjezd. Hele, tady už tady stojí taky nějaký pěkný traky. Tak. Jsem tady, hoši. Já si to zaparkuju sám, kluci. Potvrdit. Budu to... Jo, ne, tak tady. Kam to mám dát, jako? Počkej. Teď jsem to... nějak nepostřehl. Jo, tam to mám dát, už to chápu. Tak to je hodně dobrý. Akorát tady mě není jasný, jako jak se tam vytočím. To si děláš jako prču. No, tam v životě nemůžu dostat s tím. Jakože náklady tady teda vypadají jako, já tady budu muset asi nacouvat prostě z té ulice. Jasa, já budu muset nacouvat úplně z té ulice, protože jinak se sem nedostanu. Tak počkej kámo, tady to teďka jako nedělám úplně dobře. No a je to, budu muset trošku jako, ví to. Musím to tady trošku vyšperkovat, tak. Tak. Tak, takhle, to bude lepší. A už toč. To je ono. Teďka to tady nikde neškrábní. Tak, to je vončo. Ty bláho, to bude vysoká. Vyšší dívčí tady toto. Tak, tady se budu muset trošku srovnat. Nevím, jak se dávají ty výstražní světla všecky. Jakoby... trouhelník. Tak. Teď si tam hodíme zpátečku. No a teď už bych se tam mohl dostat, jako pěkně. Tak, jedem. Kamaráde. No, teď už by to mohlo jít. Tak, couvej. A už to začni malinko stáčet, protože tam nebude moc prostoru. Tyjo, tady je to teda... něco tady škrábu. Tak to je špatně. Ty bláho, tak to je dobrý. Dobrý ten. Tady to musím takhle... Tak, a teďka teda tu zpátečku, jo? Dobře. Já se potřebuji dostat tady přes tu vrátnici a pak už by to mohlo jít.
Tak tady teda jako se stočit, kamaráde, to je jako kumšt. To není tak jednoduchý, jak tam v té evropské části, tak. Úplně tam nejsou, ale myslím si, že bych to tam mohl dát. Tak, a teďka to potřebuji vyrovnat. To je vončo. A teďka sem. Ty brďo. No nic, tady to budu muset trošku vytáhnout ven. Ale už se tam skoro najetej, dobře. Tak, hodíme si opět zpátečku. Tak, trošku to srovnáme. No, tak jako musím říct, že parkování hodně dobrý. To nebude tak. Jo, a tam nejlepší, jak tam ten Boris něco dělá, to čumím teda. Tak, teďka už do protivky. Tak. Tak, a jsme tam. Takže brzdu, vypnout motor, vypnout světla, no a pojďme odevzdat můj první zakázku tady na American Truck Simulatoru, co on tam dělá, opravuje ten bagr, fakt že jo, ty brďo. Super, takže ujetá vzdálenost 276 km, 3490, 3945 peněz, no a je ze mě nováček. No aspoň něco. Jakože bych si to tady mohl do něčeho dát, já nemám ani jeden ten bod, ne? Takže si ho do ničeho nedám. Ne, nepřiřazené, jeden mám nepřiřazený, ano. Hele, dám ten křehkej. Tak, takhle. Super, takže máme za sebou první jízdu, doufám, že se vám to líbilo. Mně moc, napište do komentářů a jestli třeba hrajete nebo nehrajete, no a uvidíme se příště. Díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau.